Téma ženy ve vědě se řeší stále častěji. Definovat je nebo popsat je dost dobře nelze. Každá je jiná, každá má svůj životní příběh, motivaci i téma výzkumů. V podcastovém seriálu Věda očima ženy vám postupně představíme ženy z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, které se významně podílejí na výzkumu i přípravě studentů vysokých škol a doktorandského studia. Například doktorka Lada Hýlová z katedry geologie se zabývá ryzem mužským tématem. Geologii uhelných pánví, zejména hodnosleské pánve v České republice i v Polsku. V podcastu Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci věda očima ženy se dozvíte, jak vypadá uhelná sloj, jak to vypadá se zásobami uhlí na území České republiky nebo jak vznikají uhelné pánve. A do ty se zabýváš geologií uhelných pánví. Proč jsi vybrala zrovna tento obor, který je spojený spíše s muži? No, tak uh, obor jsem si vybrala z toho důvodu, že jsem z Ostravy, a z jedné části Ostravy, a vždycky vlastně ta těžba uhlí byla s ostravským regionem zpěta. Uh, no, pak vlastně jsem si vybírala uh, studijní program, který by mě zajímal po střední škole a uh, tak jsem si řekla, že geologie by byla opravdu zajímavá. Na Češi jsem teda studovala jako obecnou geologii, geologické inženýrství uh, v Ostravě na Vysoké škole Báňské. A Um, pak to bylo, to, ten výběr konkrétně z té uhelné biologie spočíval v tom, že jsem narazila na profesora Sivka, který byl takový jako přátelský člověk a milý, a uh, tak mi řekl, jestli nechci dělat do diplomovou práci, což mě uh, chytlo a pak jsem zůstala na doktorátě, takže vlastně proto je ze mě uhelný biolog. Proto se zajímám uhelnými pánvemi. Když jsme u uhelných pánví, jak vlastně vznikly? Um, no, když se budeme bavit o právě o tom ostravském uh, regionu, a, tak je to součástí velké hornoslavské pánve, která je uh, jak na české území, tak i v Polsku. A mm, byla to pánev, která vlastně vznikla jako takzvaná předlubňová pánev při variském vrásnění, uh, která uh, u které se vlastně střídalo jak mořské prostředí, tak i prostředí terestrické. A v podstatě ta pánev je typická tím, že se tam tady střídají jak mořské ingrese, tedy že občas, řekněme, takové přímořské prostředí je zaplaveno mořským prostředím, tak i suchozemské vlastně prostředí, ve kterém uh, se nahromadilo velké množství organických zbytků z těch významných karbonských rostlin. A díky tomu potom ta stavba těch uhelných pánví je taková specifická. To jsme se bavili o Ostravsku, ale co celá Česká republika? Ano, uh, tak právě ta ostravská část, nebo ostravská, ta, řekněme, ta hornoslavská panev, vznikla tímto způsobem, ale pak máme uhlí v různých částech, v různých koncích České republiky, které vznikly v různých prostředích. Vždy to uhlí bývá zpěto s nějakou jezerní nebo říční sedimentací. A dále, kde třeba je možné, no asi ne úplně vidět, ale nalézt uhlí, tak je to třeba na Jižní Moravě překvapivě. Tamto jsou velmi mladá uhlí v podstatě v podobě lignitu, takže úplně jiné než ty, které jsou na Ostravsku. Tam jsou právě černé uhlí, takové velmi staré, prouhlněné, to třeba na Jižní Moravě jsou velmi mladá uhlí. A potom samozřejmě velké zásoby uhelní, uhelné hmoty jsou na Mostecku, na Sokolovsku a v oblasti tzv. podkrušnohorských pánví, kde se jedná o uhlí mladší, je to uhlí třetí horní, a tam teda vzniklo ve Velkém jezeře. Je některá z těch pánvy zajímavá nebo něčím výjimečná? Já bych zůstala třeba u té hornosleské pánve, která je mojí srdeční záležitostí, protože tam veškerý můj výzkum se, se týká, nebo téměř veškerý výzkum se týká této pánve. Zajímavá je už situace nástupu té uhlonosné sedimentace, jelikož právě v hornosleské pánvi navazuje ten produktivní tzv. uhlonosný karbon, který je ve svrchní části uh, karbonu, jakože toho období, uh, navazuje na spodní karbon a vlastně tam uh, nemáme nějaké velké výrazné přerušení sedimentace, ale jedná se o postupný začátek, postupnou jakoby m, objevování se té uhelné hmoty od neuhlonosného karbonu do uhlonosného. Takže to je velmi zajímavé. Ta Horoslavská pánevě tak je také zajímavá tím, že vlastně zaujímá oblast dvou států. Je u nás, jak v České republice, jeho přibližně jedna třetina, tak dvě třetiny jsou v Polsku, to znamená, saha až vlastně ke Krakovu. No a, a vůbec v té Horoslavské pánvě je zajímavá jedna věc, a to, že spodní část toho souvrst, těch souvrství, je spjata právě s těmi ingresemi moře, tomu říkáme mořská patra, kdežto ta svrchní část ta už je bez těch mořských ingresí. Co je to uhelná sloj? To je dobrý dotaz. Uhelná sloj je uh, v podstatě zbytek velkého rašeliniště, nebo pozůstatek po velkém rašeliništi. Uh, můžeme si to představit tak, že vlastně ty uhelné pánve byly v prostředí nějakých říčních, říčních poloh, třeba při okraji moře nebo u kraje jezera nebo i přímo v jezeře. A do toho, do této oblasti napadaly velké množství, velké množství uhelných nebo rostlinných zbytků. Rostlinných zbytků a vlastně z toho karbonu známe takové, jak bylo v cestě do pravěku, takové ty velké přesličky a plavuně a podobně. To, jak je na těch starých krásných obrázcích vidět. Takže tady ty velké rostliny napadaly do nějakého vodního prostředí, nebo nejdřív suchozemského, a pak to bylo zaplaveno nějakou vodou a vytvořilo to vlastně mohutné rašeliniště. No a to rašeliniště uh, zůstalo a bylo překryto nějakým dalším sedimentem, pískem, slepencem, prachovcem, jílovcem, čímkoliv v podstatě možným, nejčastěji to jsou jílovce, ale pak na to navazují i další horniny. No a tím, že ty, ta rašelina zůstala pod nově vzniklým vlastně povrchem, pod novým, novou zemí, tak se z ní vymačkla voda, vymačkávala se s ní postupně voda a jak sedimentace pokračovala, tak ta jedna konkrétní sloj se třeba zahlubovala a zohlubovala a tím narůstal proces pro uhlaňování. A my víme, že vlastně čím máme to uhlí starší a čím v podstatě taky bychom mohli říct jako velice opatrně hlouběji uloženo, tak tím je více prouhelněné. Čím více je prouhelněné uhlí, to potom označujeme za antracit. To je v podstatě takové velmi čisté, velmi čistý až skoro uhlík. Jaké parametry musí splňovat ta uhelná sloj, aby se tam vyplatila ta těžba toho uhlí? No, to je uh, velmi zajímavá otázka, ale to je otázka spíše na uh, možná ekonomii, anebo přímo na ty těžaře, protože mě spíš teda zajímá, uh, jak a proč, v jakém místě to uhlí vzniká nebo se hromadí a podobně. Ale uh, ta těžba je samozřejmě tím zpětá. Uh, dříve se uh, bralo v úvahu, že uh, třeba dobrý, dobrá mocnost uhlí je kolem jednoho metru na druhou stranu možná posluchači někdy viděli, že existují takzvané plazivky, kde se ve štolách horníci plazili, takže mohla mít sloj třeba jenom jako 40 cm a ti horníci tam vydobývali uhlí. A potom, takže tím chci říct, že je to vlastně věc, která je dana dobou a která je daná v podstatě cenou uhlí na, na trhu. To znamená, že Nevím, jaká zrovna by musela být aktuální cena, aby se vyplatilo, aby ta těžibna, těžibní organizace těžila uhlí o mocnosti třeba 40 cm. To asi úplně ne. E, nicméně toto je situace právě toho spodního souvrství ostravského a vlastně všech takových e, pánoví, které byly třeba kolem Prahy e, na, na Kladensku a podobně. To byly velmi, ty karbo, to jsou právě karbonské sloje uhlí nebo uhelné pánové, které Obsahují sloj, která má menší mocnost uhlí, ale to uhlí je velmi kvalitní. A ještě bych chtěla k tomu říct, že vlastně není úplně myšleno to uhlí používat primárně na otop, ale vlastně velmi významný vliv mělo uhlí koksárenské, které se použilo pro koksárenské účely a pro výrobu železa. A to je specifická vlastnost, koksovatelnost uhlí, kdy vlastně má určité technické, chemicko-technologické a technické parametry, aby se dalo používat na koksáre, do koksarenského průmyslu. A tak v tomto případě se to třeba vyplatilo těžit. Dříve byla těžba dotovaná částečně, takže se to vyplatilo těžit. Teď už by to asi nikdo netěžil, protože víceméně se třeba na ty koksarenské účely nepoužívá a používá se na otop, tak to nemá takovou hodnotu. Je to prostě taková, jakoby, řekněme, i politicko-ekonomická záležitost, kdy se co vyplatí těžit. Možná bychom také mohli vysvětlit, proč se na Ostravsku těží v hlubiných dolech a na Mostecku v těch povrchových. Ano, to je v podstatě zpěto už s tou genezí jako takovou. Takže když se bavíme o tom uhlí třeba na Ostravsku, když na Ostravsku se teda nic netěží, jo. Na v celém tom ostravsko-karvinském revíru už je jenom jedna šachta ČSM, kde, nebo jeden revír, kde se těží, ale tady taky to vypadá, že se velmi brzo už bude zavírat. Uh, nicméně, když mluvíme o tom karbonském uhlí, tak tam opravdu uh, ty uh, sedimenty jsou uloženy ve větší hloubce. Uh, třeba na nedávno se zavíral uh, důl Paskov, tam byly ty sloje v hloubce kolem kilometru, takže tam to prostě lomovým způsobem neotevřeme. Uh, na druhou stranu, když jsme mě třeba o těch severních Čechách, tak tam jsou třetí horní sloje, které jsou úplně jiné, protože mají třeba mocnost v metrech, měříme je třeba v 10, 20, třeba 30 metrech. A jsou blízko povrchu. To znamená, že je zde jednoduché odtěžit nebo odvést tu skrývku a vytvořit takový velký jako lom, kde se těží povrchově. Neznamená to ale, že v těch severních Čechách se těžilo i v minulosti jenom hlubině, tam právě dříve byly i, i doly. To je spíš teďka jako současná situace, kdy se v těch severních Čechách těží třeba korečkovým rýpadlem a ta těžba je velmi efektivní. V posledních měsících, možná i letech, rostou neustále ceny energií kvůli ruskému útoku na Ukrajinu. Vlastně vysí teď ty otazníky nad dalšími dodávkami ruské ropy, zemního plynu a uhlí do Evropy. Jak je to se zásobami uhlí na území České republiky? No, to. Zásoby uhlí máme, tak. To bych řekla tak, že máme. Uh, uhlí máme dost. <laughs> ale Jak už je... pro nás? No, jo, já si myslím, že uhlí je pořád jako hodně. A to je nejenom jako na Ostrovsku, na Karvinsku nebo v těch severních Čechách, ale uhlí se opravdu nachází jako řekněme v polovině České republiky. Ale jeho třeba málo, lokálně. Um, já si myslím, že uhlí máme dost. Každopádně, pokud se týká toho hnědého uhlí, toho, co je na tom Sokolovském mostecku a tam, tak tam máme uhlí opravdu velmi hodně. A dříve byly ty takzvané limity, které se dříve docela dost objevovaly v médiích, posunovány třeba do roku 2035-2038. Takže hnědého uhlí máme spoustu, ten, který slouží k těm elektrárenským potřebám. Takže já si myslím, že co se týče zásoby jakoby uhlí pro výrobu energie a teplárenství, tak toho máme dost. Tady byl spíš problém s tím, nebo problém, otázka Green Dealu, kdy jsme se jakoby upsali, nebo uh, samozřejmě podporujeme uh, ekologickou těžbu a podporujeme ekologii, ale museli jsme tu těžbu jako někdy zastavit, abychom uh, neměli příliš jako ekologických problémů uh, v souvislosti s, evropskou, s politikou Evropské unie. Co se týče toho ostravsko karvinského revíru a potažmo v podstatě Frenštácka, tak tam těch zásob uhlí je taky hodně, ale to je teda to jiné uhlí. To je to spíše koksárenské, s tím se taky dá topit, ale je to škoda, protože je to fakt jako kvalitnější uhlí. Tak tam taky uhlí máme, ale zase tam narážíme na tu obra otázku, že už to uhlí je opravdu hluboko a uh, vlastně uh, jako financovat chod uh, toho černouhelného dolu, je velmi finančně náročné. Takže je to, ta otázka zní, jestli se to vyplatí. Jo, tak ono je otázka, jestli by se vyplatilo České republice. Ano, kdybychom neměli vůbec žádnou energii, tak by se to vyplatilo, ale to by museli jít asi nějaké prostě státní peníze do toho a podobně. Teď jsme v situaci takové, že se vlastně na ostrovskou Kravínsku dotěžuje. A v tom posledním dole, který je funkční, tak vlastně oni vytěží všechno do okrajů, te, toho daného těžebního prostoru a aby se mohlo těžit dále. Mohlo by se, ale muselo by se jít jako hlouběji. A to by stalo docela dost peněz, to otví takzvaná další otvírka. Takže zásoby máme, toho bych se nebála. Spíš potom podle mě do budoucna by byly zajímavé otázky takových moderních nových o, technologií, jako je třeba splyňování uhlí. Je to věc, která jenom na papíře a nikdo to nedělá. Takže to by možná bylo pěkné, čím se zabývat do budoucna. To by bylo fajn pro nějak technické využití a splnění, že bychom měli svůj plyn. Plánuješ se pustit do petrografie uhlí? O co přesně se jedná pro nás lajky. Jo, vysvětlím. Je to v podstatě hlavně teda mikropetrografie. Petrografie uhlí je popis. Popis toho, jak uhlí vypadá. Každé uhlí vypadá trošku jinak. Petrografie, taková ta makroskopická, když se podíváme na vzorek, tak konkrétně třeba u toho černé uhlí vidíme, že jsou lesklé pásky, matné pásky. To už je vlastně základ té petrografie, jako popisujeme, jak to uhlí vypadá, ale podle toho už trošičku tušíme, v jakém, jak pro to uhlí je. To znamená, jak je kvalitní, řekněme. Když se podíváme třeba na hnědé uhlí, tak na první pohled ani není vidět, že je hnědé. Ono na první pohled je často černé, až když zkusíme nějakou humorovou zkoušku nebo něco takového, tak zjistíme, že je opravdu hnědé. Ale mně se spíš jedná teď o mikropetrografii uhlí a to je vlastně uh, uhlí, jak vypadá pod mikroskopem. Je to moc krásné, je to strašně jako velmi pěkná, zajímavá věc, protože když se podíváme pod mikroskopem na uhelnou hmotu, která je stará třeba 320 milionů let tak tam vlastně vidíme ještě zbytky pletiv a podobně. Takže to, to se mně strašně líbí a je to takové spojení mezi těmi rostlinami a geologií. Jak se posunula vlastně ta výuka té geologie tehdy, když jsi začínala studovat a teď, když ji vyučuješ? No, já si myslím, že výuka geologie jako taková je vždycky o jedinci, který učí. A já vždycky říkám studentům, že se jim snažím vysvětlit pohádku, říct pohádku a říct ten příběh. Ten příběh, který v tom je. A v geologii je hrozně moc příběhů. Celá ta země koule, vždycky říkám, je takový v podstatě jako fenomen a takový jako trochu živočich, který si žije svým způsobem života. A v každé době to vypadá jinak, ale jinak se to odráží a my to právě vidíme na základě těch hornin. Takže my vlastně ty horniny samozřejmě i minerály, ale hlavně ty horniny, protože to je takové makroskopické, za, makroskopická záležitost, tak se snažíme uh, jako popsat a zjistit, kdy to bylo, kde to bylo, proč to bylo a jaký je ten důvod a, a proč zrovna tady v tom místě mám bývalou sopku. Je to s něčím zpěto, je to spjato s nějakou tektonikou, která tady byla a proč ta byla. Snažíme se dostat k jádru pudla v té geologii a ono je to jako moc pěkné. Je to prostě fakt krásný obor, opravdu. Záludná otázka. Mluvila jsi o pohádkách. Čerti, jaké používají uhly? No, černé, jak jinak? Naše ostravské. <laughs> Dobře, když jsme byli u toho studia, tak já vím, že ty jsi ve čtvrtém ročníku, čekala Miminko. Jak to bylo náročné skloubit to mateřství vlastně se studiem ještě? No, bylo, bylo to náročné hodně, zcela jistě, protože vlastně opravdu na konci čtvrtého ročníku se mi narodil syn. A uh, mám velké štěstí, že mám skvělou rodinu, kdy mi vlastně všichni, maminka, tchyně, moc jim děkuju za to, že mi pomáhali. manžel samozřejmě, bez manžela by to nešlo. Mám naprosto úžasně podporujícího manžela, protože který jiný chlap by uh, žil s ženskou, která dojíždí denně 100 kilometrů do práce <laughs> a nechává celý chod rodiny na, na něm a na zbytku, kdo se zrovna na mane. Bylo to náročné. Diplomová práce byla psána s dítětem na klíně a všechny modely, které jsem tehdy tvořila ohledně uhlí, tak byly s hondičkem na klíně. A nicméně se to docela dobře povedlo asi, tak mi pan profesor Sjovek nabídl, jestli nechci jednat na doktorát, což jsem teda využila, ale zase děkuju moc své rodině, protože jinak by to nešlo. Jinak by to nešlo a měla jsem teda šikovné dítě. Bylo to hodně o organizaci, bylo to všechno načasované, Nemohla jsem si dovolit dělat domácnost, dítě spalo, to jsem musela prostě pracovat na své diplomce, dizertaci a naopak to jsem musela všechnu domácnost stihnout s ním a zabavit ho tak, aby to šlo. Takže bylo to složité, ale uh, mám ráda výzvy a mám ráda významné cíle, za kterými se pouštím, takže jsem vlastně v tom pokračovala a vlastně i ta výzva začít pracovat v Lomuci je taky jako velká, protože vlastně už jsem tady 12 let, když jsem začala tady pracovat a jednoznačně to dojíždění je taky samo o sobě velmi náročné. A, takže člověk musí mít všechno velmi dobře zorganizované. Velmi dobře. My děláme rozhovor na katedře geologie. Kolem nás se vlastně se nachází krásná expozice. Co všechno tady máte? A jak dlouho to trvalo vlastně, než jste vybudovali tady tu krásnou expozici? No tak to muselo trvat hodně, hodně let, takže to já vlastně ani u toho zrodu jsem samozřejmě nebyla, protože to jsou vzorky, které se často převezly ještě ze staré budovy. A nicméně vlastně vzorky se snažíme sbírat pořád, dokonce k nám chodí i občas nějací sběratele, kteří nám něco nabídnou, dají a podobně, takže ty sbírky se budují jako v podstatě neustále. I my se snažíme taky samozřejmě sbírat různé vzorky. Já teďka aktuálně už asi tři roky jezdím dovolené po České republice a z každé dovolené vozím řadu vzorků, protože chci pro studenty udělat sbírku regionální geologie České republiky, aby oni věděli, co se zrovna učí z kterého místa a podobně. Takže já mám dovolené každé takové, že pořád fotím šutry, že to tak řeknu, a pořád vozím od někuď vzorky, takže, jak vám říkám, rodina je velice tolerantní. <laughs> Ty se vrátila i z praktických cvičení. Jak to vypadá v praxi se studenty? No, to, je úplně, to jsou úplně nádherné okamžiky, protože my geologové velice rádi chodíme ven a máme rádi přírodu jako takovou. A prostě se snažím studentům přiblížit, když jdou. Třeba zrovna teď, minulý týden, jsem měla studenty ekologie a. Environmentální rizika a klimatická změna, takže jako ne geology. A Tam je to samozřejmě jiné. Vždycky třeba přistupovat individuálně k té skupině, kterou člověk má. A tím, že toto vlastně nejsou primárně geologové, tak jim je třeba, nebo já se teda snažím jim jakoby nastínit, že není, nejsou na světě jenom kytičky, na které se dívají, anebo nějaký ekologický problém, ale že vlastně chodí po něčem. A ono je docela fajn vědět, po čem člověk jako chodí. Nejenom, že tam je půda, ale pod tím jsou třeba nějaké horniny. Takže uh, se jim snažím přiblížit tu geologii, aby viděli kolem sebe. Myslím si, že se mi to docela daří, že mám potom i zpětnou vazbu, že studenti se dívají trošku jinak na svět. A u našich studentů, u našich třeba třetíáků, bakalářů, tak tam je úplně vidět, že ti už prostě se dívají na svět úplně jinými očima. Nesmíme zapomenout ani na Geopark Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého, který nás obklopuje, respektive budovu. Ano, ano, Geopark je moc krásná záležitost, kterou vybudovali v minulosti moji kolegové, tady Kamil Kropáč, Tomáš Lehocký a bývalý kolega z Dolníček. Je to určitě moc pěkná záležitost, taky tam chodím učit, protože učím regionální geologii České republiky a tak využívám vždycky jedno cvičení k tomu, aby se studenti podívali, jak horniny v daném místě vypadají. A je to moc pěkné, je to i užitečné pro nás, a, a akorát prostě je vidět, že ty horniny, byť jsou, jsou takhle obnažené a byť jsou teda v muzejním prostředí, tak podlehají erozi, což je mi velmi líto. Některé vzorky už nejsou tak krásné, jak byly původně. Katedra geologie je spojená s iráckým Erbílem. Jakým způsobem? Ano, uh, my usilujeme o to, abychom měli spolupráci s Kurdistánem, uh, s, s Erbilem, tedy v uh, autonomní oblasti Kurdistán, uh, kde uh, se v minulosti uh, rozjeli snahy o podporu vzdělávání tam v té oblasti a z české strany, a, ale byl zájem samozřejmě i z té kurdské strany. Um, situace je taková, že máme uh, v současné době asi uh, téměř 60 studentů uh, naftové geologie nebo naftového inženýrství Petroleum Engineering, kteří uh, studují bakalářské studium. Um, a uh, je to takový obor, který je na pomezí s, s technickou stránkou věci, nicméně geologie je nutná. Takže velká část toho studia je zpěta tedy z geologie, s geologickými procesy, z hydrogeologie a podobně, strukturní geologii, ale pak je tam vyučována i ta spíše technická část ohledně těžby. Um, jsme za tyto studenty rádi, protože uh, m, minulá doba uh, covidová nám uh, odebrala řadu studentů, uh, protože tím, že se učili uh, ne prezenčně, ale online poznávat minály a horniny, tak to pro ně bylo těžké. Uh, takže jsme rádi za tyto studenty, kteří, které zde máme. Kdyby jsi měla nalákat té studenty k vám, ke studiu, na co by to bylo? Tak vzhledem k tomu, že jsem geolog, tak já bych jednoznačně nalákala na studium geologie. Ale e, nemáme tady pouze studijní program geologie, který vlastně nazvan Environmentální geologie, e, je to takový mladý studijní program v podstatě nebo studijní obor, který e, je nejmladší částí geologie jako takové, e, a je to v podstatě ovlivněno životním prostředím. Tak to je jedna věc, tedy za mě jednoznačně environmentální geologie. Um, máme ale i další studijní programy, jako je učitelství geologie, prostřední školy. Uh, v současné době nám první rok běží studijní program environmentální rizika a klimatická změna, kterou máme společně s ostatními uh, katedrami na vědách o zemi, tedy s geografií, mezinárodními uh, rozvojmi studií a uh, geoinformatikou. Uh, a uh, máme teda i tu naftovou geologii, která bude uh, v, blízký, v blízké době přesunuta uh, do Olomouce, celá výuka. Uh, myslím si, že uh, studovat geologii není špatné, vzhledem k tomu, že je uh, to velmi zajímavý studijní program. Uh, studenti se dozví spoustu věcí, které se, které se nemohli dozvědět na gymnáziích uh, ani na středních školách. Protože geologie jako taková už na střední školách vyučovaná jako předmět vlastně ani není, jenom nějaký jako volitelný. A dozví se toho spoustu. A hlavně bych řekla, že v současné době je velký zájem o toto povolání. V současné době, kdy se opravdu výrazně staví a, a tak hodně geologických firm nabírá nové zaměstnance a mi se třeba před, před rokem stalo, že jeden pán, který má dvě geologické firmy, potřeboval uh, absolventy a zrovna jsme jich moc neměli. Takže spíš si myslím, že studenti, kteří u nás vystudují, uh, tak jsou opravdu připraveni do praxe uh, a jsou úspěšní ve svých oborech říká doktorka Lada Hýlová z katedry geologie v podcastu Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci Věda očima ženy. Rozhovor připravila Šárka Chovancová, technická spolupráce Ota Blahoušek.